V jedné z minulých reportáží jsme vás informovali o tom, že se Slaný připojilo k dubnové výzvě 10 000 kroků. Mezi 51 městy z celé České republiky se naše město rozhodně nestratilo. V pátek 14. května se sešli ti, co nachodili nejvíc kilometrů v infocentru, aby převzali z rukou starosty Martina Hrabánka diplomy a malé ocenění. A jak to všechno dopadlo? No, dopadlo to výborně, protože Slaný se mezi městy umístilo na 11. místě. Za Slaný navíc šlo 175 účastníků, což nás opravdu řadí na špičku. Ze Slaného byl nejúspěšnější za jednotlivce muže pan Jiří Kos a jeho kolegyně Kateřina Ševčíková byla nejúspěšnější za ženy. Spolu vytvořili tým, který se stal zároveň nejúspěšnějším týmem celostátně, nazvali ho Minor Team. Nevěřili byste, ale společně ušli v týmu 2639 kilometrů. Všichni účastníci byli odměněni ať už drobnými cenami, anebo vouchery na nákup sportovního zboží až v hodnotě 2 000 korun. V závěru všem poděkoval pan starosta. Nachodili jste dohromady přes 42 000 kilometrů, což je teda obdivuhodný, fantastický výkon. Takže vám všem gratuluju, děkujeme za to, jak jste reprezentovali město. Všechny vás zveme na říjnovou výzvu, které se určitě zúčastníme, a dali jsme si heslo, my vám to osolíme.